Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, respektive let's playe. Dneska jsem tu společně s Domínem. Čus. A Zdravím vás. A dneska budeme hrát tady tu příběhovku A Way Out. No a co tady máme? Takže máme tady nějaký dvě postavy. Koho si vemeš? Hele, vůbec nevím. No tak jak chceš, mě to je jedno. Tak já jsem Exeta a tady Domíno se jmenuje Lea. Je to tak tak. nás tady ten let's play bude zajímat, určitě to plánujeme dát jakoby na víc sérií. Každopádně já budu rád, když dáte jakýkoliv like a klidně i komentář, co si zahrát příště. No takže to vypadá asi tak, že nás zavřeli do jailu. Je to tak? Já už mám možná postavu. Jo, my si vidíme takhle půl na půl, jo? Je to tak. To je dobrý. Jok, kdy to dělám? Elkem. Jo, já jdu někam na dvůr. Bitky? Ale tam nějaký bitky. Jo, koukám. No nic, já absolutně nevím teda kam jdu. Jdeš asi na celou, to vypadá. No nejspíš jo, co no. tak vidím. Jo. A to je dobrý, že to máme takhle jako to. Rozdělený, no. Akorát škoda, že tam mám black bary, no, nahoře a dole. To zmizí, to je jenom jak kdy. Jo, už to zmizlo. Ono to někdy já mám větší scénu já a pak někdy ty. It was brutal, I could hear crack. Vězeňský život, kámo. You are not on vacation. No já to vypadám tak, že já jdu docela, no. Nejspíš. Borec už se mě tady bojí. Aha, tak já jdu asi do sprch, vzhledem k tomu, že tady mám adres, respektive prostě slíknout se. Já jdu taky, já jsem cel blok B. Jo, tam jsem já. Tam půjdu asi. Takovýhle to tam šlo vidět ze spoda, když se podíváš. Počkej. Hey, what's up with you? Having the best day of my life, man. Tam někdo jsem byl dole, mám pocit. Best day Nebo pindíky. Why's that? Well, I got beat up, all my shit got stolen, and my parole got denied. To je CJ? Sucks to be you. Makes my day. Skoro, kámo. A už mě cákají, vole. Thanks for your support, asshole. Hasičskou hadící. Anytime. No jo. Isn't this enough? Jasně, dám ruce nahoru. No jo. Jo. Je čistý. Jako, já nevím, jako. Okay. Děkuji. Hey, guard. Mám to dát na YouTube? Sure, take all the time you need. Fucking awesome. Jaký kesl. Zajímavý zatím. Zatím pocit je docela dobrý. Jo. Já Uvidíme, vůbec co se tady nevím bude teda. dít. Já vůbec nevím teda, o co jde tady. Ale tak to uvidíme. Kam já mám jít? Jestli dozadu bych to tak viděl. Podle mě dozadu. Jo, aha. Cože, to už se jdu prát? Tyjo, co to je za gorilu? Hele, tam jsem... Nejsem tam já. Okay. Tam dole. Tam jsem já, ne dole. Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here. You heard him, man. Move out. We don't Jo, have all teď si mám day. vybrat celu. Go. What's up with you? Meditation, man. Já jdu taky docela. Jo? Let's go. Inside. Hey, relax. I said Hey, do it. relax. I say do it. Go. Ještě chvíli na mě šahej, brácho, a tu čepici ti nervu víš kam. Get up the stairs. Jo, what's up? Not
your floor. Another week in the shell. Nahoru jo ještě. Let's go. Get in your cell. Zajímavý. Že jo? Tak. Já mám teď full obraz na tebe. No to mám pak Okay. teď každý stejný. Close up 49. Took you long enough. Konec cutscény. OK. Že by tady byl další den. Nejspíš jo. Vypadá to tak. Jo, já jsem tady. What? Someone wants to talk to you. Yeah. Někdo s tebou chce mluvit. Já kdo? Nevím kdo. That's all I know. Muž, on je tamhle. To je všechno. OK, já vím. My English is very good. A vůbec jsem teda co mám dělat? Find nearby points. Já jdu asi cvičit. Jok? What do you want? This is a private conversation. Go in, mind your own business. A my dáme 20 na 3 série. Tak 10 na 3 série, no. A nebo ne, dáme 10 a jdem domů. Hey, what's up with you? My wife left me, man. I got no... Jo, já můžu takhle i běhat, pecka, konečně. What the hell are these guys? Nevím kam mám jít, ale tak jdu třeba nahoru. Co tam je, vole? Tě berou? There you are. Počkej, pust It's mě, time to play. puste mě, puste mě, What the fuck do you want? It's not about what I want. pust mě tam. It's about what Harvey wants. Já jdu střískat That piece krypla, of shit teda better be happy he's on the outside. medvěda. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Ajaj, Domino, dostáváš. Co budeš dělat? Bohužel. Rád bych ho střískal. Get in there, new fish. Hey, what the hell? What are you doing? Ajaj, Go, Dragon Man, kill a him. já tam nechci asi jít, hele. Take him down! You idiot. Come on, motherfucker. No dobrý, Nevím no. střískat. Pojď. Nasol ho. Counter. Na. Tohle si ho úplně střískáš. Ticho. Zatím je tady nejvíc sypu já. Podle mě jako ve finále nás budou střískat Já sypu ale tu gorilu, tu gorilu, že jo. A tak, hele Strou, já vidím všechno, co ty děláš, chápeš to? My máme jako Jasně. jeden obraz, teď vidíš, co dělám já prostě. Ty vole, jaký high kick, co jsi myslel? Na, Pojď, já ho vypnu. Uhnu mu, pust. Na. Teď uhnu, levá, pravá, hlava, koleno, a tak přijdou nic. tam mole strážníci a rozsekají nás totálně. Jak jsme tam střískali, kámo, všechny 3. Nemáš nějaký asi žebra v prdeli. Break it up before I put you all in solitary. Go on! You better watch your back. Jo, já... Jo. Co, jsi Stay the dobrý? hell away from me, okay? Jo. Nevím, co jsem ti řekl, kámo, ale... Nasral jsi mě. Asi. Absolutně nevím teda, no. Ale to jsem já, No, teď já mám jít za tebou. jo? How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Hey, is someone talking? No? I don't hear anyone. Nikoho neslyším. Me neither. Show force, dělej. Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay? Oh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. All right,
So what are you gonna do about it, gringo? How about this? Ty vole, jaký spodek. Alright, shit, man. Relax, okay? Go. Já ne, tak No, tak uhni. Žeru, piju. Čekám na tebe, až ke mně přijdeš. Už tě vidím. Jo, já jsem mu ji tam musel pustit. Jo, já jsem to viděl, no. Is that it? Yeah. What do you think this is? The goddamn restaurant? Bacha, bacha, jde tam, jde tam. Hey, you, here I come. Huh? Ve co on má nůž? Lay down, it's time to die. Já tam jdu. Echo! Ajaj, já dostanu. Dostanu rozničený. Počkej, já tady s ním, vole, vytřu podlahu. Dobře ty. Myslím, že vole... Dobrý loket. Ajaj. Děláš chlapa, co s nožem? Here, take this. Chyť to. Hledá nic. Dozadu běž. Come closer. Schazuj všechno. Come on, come on. Where you going? Fuck you, man. I'm gonna cut you. But you can't fly. Come closer. Let me carve you up. You know what she never been Come on, for. come on. Come on. Fuck you, man. I'm gonna cut you. Now I got you cornered. You can't. Ajaj. Hey, grab him. Come here, asshole. Yeah, come on. Já jsem tam Come on, dostal, what do you no. want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die. Huh? Come on, first. Ty vole. What the fuck did you do? Take this. Ono mě pobodal. Viděl jsi to? Jo. Viděl. Už ho tam sypou. A? Asi jsme skončili někde na tom, no. Cutscéna se sestřičkou. Shit, prej. hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Just be careful. Nejsem moc chlap. Just lay down and rest for a while. Yeah. Thanks. Thanks. Tak, co se bude dít dál? Jo, jasně, šroubovák. OK. Hey. I'm Leo. Vincent. Aha, takže asi se seznamujeme. Listen, thanks. Don't mention. Takže se asi jsme se neznali teda. Ne no, koukám I na mean to. it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of Long picture. story. Could you do me a favor? Klasika. Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Jsi Well, I don't have blázen. a choice. All right. I'll help you. Já vím, proto jsem si vzal Lea. Just don't get caught. Okay. Keep your eyes sharp. Yeah. Ty jdeš pryč, jo? Okay, I'll distract the nurse. Počkej. Just watch out for her. Jo, já jí zavolám a tak se schovej někam. Schovej se třeba za dveře, nebo někam se schovej. Tam za ty dveře. Nebo ne, ona půjde ke mně a až přijde ke mně... Dělej, lehni si. A počkej. Dělej, že spíš, ona podle mě přijde ke mně. Běž. What can I do for you? Dělej. Doprava. Nemůžu, ty vole, tam je ten fízl, ale... I got a sore throat. Can I have some water, please? Tak vydrž, on třeba Sure. půjde někam. Thanks. Bacha, jo, ať tě nevidí. I need to wait for that guard to move. Ono, Počkej, musíš počkat na to garda, slyšel to?
Mám pocit. Jo. Here you go. I hope I'm not bothering you. Of course not. It's my job. Běž! So, how did you end up working in a prison? Bacha, I've tě been nevidí. nearby my whole life, so it just kind of made sense. Kam já mám jít? No furt tam dozadu, ne? You look a bit pale. Something wrong? Oh, for the love of... Shit, Vincent needs to do something about that guard. Nemám šanci. Běž! Běž, já jsem ji zakopal. Ukradni to, dělej. Jaj, tak to bylo hodně close. Kámo, dobře mi. Jak jsme sehraný? Nice. Dobře mi. Gonna need soap. Better head to the bathroom. Anything else? I'm really hungry. Could you get me some more food, please? Běž, rychle, You dokud were je just otočená. served. Běž do postele, rychle. Běžím. Come on. That portion couldn't Easy. feed a hummingbird. Pěkně. Nice. Jo, a já ho asi teď možná bodnu, ne? Já nevím k čemu. Ale vzal si to nějak, jo, vzal si ten, no. Nevím, co to je, pilník? Jo, Hey, what are you up to? Nothing. Let's move. Yeah, já sure. si ho schovám takhle na střeše, protože oni prohledávají. No jasně, no. Akorát nic zajímá, jak se tam pak chci dostat, ale tak. To bude. To fitnem. Yes, to dáme. Nějaká cutscéna zase. Vincent Leo. Tak povídej, přeháněj. What's your plan? Co, jaký máš plán? Excuse me? I know what you're up to. Nevím. I don't know what you're talking about. Nevím, o čem to mluvíš, jasný. Come on now. Řeknu ti to nebo ne? Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Hey, What? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help here. Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? Čus. You trying to be funny? No, I'm not. Yes, Listen. dobrý. I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey Hodně then? zajímavý. The fuck do you know about Co Harvey? o Who you been Harveym? talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Zajímavý. Co bude dál? To by mě zajímalo, každopádně on jde po Harveym teda, jo. Absolutně teda nejde nějaký Harvey, ale To já taky ne. oba dva ho nemají to.
V lásce. V lásce, přesně tak, a jdou po něm. Asi No a právě nás sem říkal, oba že tomu dostal. nerozuměl nebo tohle, tak právě říkali, že to, že prostě zabil mu blízkýho ten Harvey, vůbec nevím, kdo to teda je, ale prostě, že prostě jdou po něm a prostě půjdou spolu, nebo prostě bez sebe, ale půjdou po něm, no. Tak uvidíme, jak se rozmyslel Vincent. Nebo Leo, nebo jak se jmenuje. Ty jsi Vincent. No. It's my plan, and I decide what goes down. You got that? Sure. Whatever you say. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Yeah, I get it. Jo, takže když to dojebeš, tak tě zabiju. Ne, tak se zabije. You'll know soon enough. I kill you. Ne, on řekl I kill myself. No, takže v titulkách I kill you. Jo? No, takže to vypadá asi tak, že do toho jdou spolu. Jdou po Harvey. Je to tak. Je to tak. Hey, Leo. You didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Of course I did. You had an idea, I'll give you that. I got you Už out, jsme jako didn't I? z vězení What venku, do you jo. mean you got me out? We got out together. Yeah, Ne, sure. to je But něco if it jako v wasn't for mafii, me, jaká mluví s you'd tím still be týpkem, in s there. tím Don't forget detektivem. I saved your ass. Twice. I don't know Jo, about takže that to je second až part. potom, co I'll utečem, give jo. you this. Jo. You did help out. A little bit. Vincent, a little bit. Right. Ale tak aspoň víme, že utečem, že jo. No snad jo? Fred, got a minute? I'll be right back, guys. What's up, Leo? I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. Aha, okej. Hey, Fred. What's up? All good. What do you want? Got a couple of workers here. Need to change the scenery. Ah, sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. Nice. Co, budeme celou dobu vytírat, nebo hurry co? up. We don't have all day. No. We're waiting right here. Hey, see up there? Ale... You need to get up there somehow. All right. Takže my tam musíme nahoru, protože on si tam nechal tepelník, nebo co to bylo? Yes. What's up? Ani seru. Should probably not walk on this. To snad ne. Ne, vytírat to uvidíme, no. Aha. Já to můžu zlomit. Jo, takhle, já jsem mu řeknu o nový. My broom just broke. Ne, asi. Well, don't just stand there. Get a new one. All right. Prý mám mít pro nový. Je to tak. Hey, my broom is broken. Just stay here. All right. Prosím, tam pojď. Paráda. Pojď tam. Dělej. Ne, jenom ty? Ne, já tam nevylezu. Dělej! Jak to mám udělat? No musíš tam běžet prostě asi, já nevím. Běž ale. Nechoď. Tak. Jo. Jo, asi vylez. Jo, do toho, dobrý. You, what are you doing? Bacha tě nevidí. Just looking around. I got you Tam a new nahoře broom. to bylo. Come here. Musíš vylez po tom žebříku. Sure. Já vím. Now get Ale back ještě to ne. work. Yeah. Nebo jo.
Just need to get back again. Ale nelez dolů, protože on už tam je. Shit is everywhere. Ale schovej se, jo, asi, ano. Fuck, the guard's looking this way. Man, you better distract them for me. Jo, počkej. Běž. Hey, can I ask you something? What's up? Ne dolů, ne! Isn't being a prison guard almost Kámo, like po being in tom prison? lešení. I mean, you're in here all the time with us. Are you being a smartass? Nahoru, nahoru. Come on, man. I'm just trying to strike up a conversation here. And who said I wanted one? All right, I'll leave you alone. You better. Okay, need to find a way back out again. Of course, it's locked. Vincent, let me out. Mám ti pomoct, nebo? Jo. Dík, šefe. Just need to give Fred the tool now. Dej to Fredovi, jestli jsi to slyšel, nebo? A kde je Fred? Já tady. Absolutně teda nechápu, proč to dáváme nějakýmu Fredovi, ale... To já taky netuším. Aha! Protože Fred roznáší knihy. A v té knize bude mít tu nejspíš. Protože to takhle většinou bývá. Got something special for you to read. Hope you like it. Sure I will. Jo, my jsme to asi potřebovali dostat do cely. Jo. Aha, ty musíš... Hajzel vy to? Jo, a já se ti koukám, jestli nejde, jo? A až ti řeknu, že jde, tak to musíš zastavit, to, co děláš, OK? Yes, vím. Už jde. Excuse me. Počkej, ale... What? Můžeš. I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Sleep! Go back! What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Můžeš. Tyhle, to bylo hodně těsný, lidi, jestli jste tohle viděli. Bylo jako hodně close, no, kámo. Já už myslel jako, že to nedá. Zatím nikdo nejde. Musíš mačkat. To nikdo neslyší, jo. Asi ne, no. Cvakej. Kámo, cvakám. O 106. Tenhle zatím nejde, ten tam nějak vyčumuje, ale tady ten chodí. A já, kámo, ten beton, ty vole, jako... To stíháš. Bacha. Guard, do you have a second? Yeah? Dělej. A ti to držím. To mám skoro. Tomorrow visiting day? To mám. No. You sure? Yeah, go to sleep. Easy. Máme to. Počkej. Až odejde. Go to bed, inmate. I'm not tired. Leave me alone. Počkej, on jde. Počkej, až všichni odejdou, tak mi to dej. Ale počkej. Jo. On jde asi. Jo, jde. Jdi do prdele. Běž už. You, go to sleep. Nebo co? Yes, sir. Just gonna take a leak. Dělej. Dej to sem! On jde. Neviděl. On je debil, haha. Co chceš, debile? Jdi, pardon za můj slovník, lidi.
Tak. Tak mi koukej, jo, jestli jde. On se ale bude vracet, tady ten tak na to asi seru. Respektive kakám. Můžu? Ne. Když dáš Bčko, tak ho můžeš to zaměstnat. Dej distrakt. Hey guard, what do you want? A počkej se, ještě neodpovídej, až ti vyprší čas, tak potom odpověď. Ať to je co nejdýl. My bed's broken. What do you want me to do about it? I want you to fix it. Not my problem. Go to sleep. Už jde. Kurva! Stihl jsem to. Nice, pěkně. I'm on my way. Just clearing my head first. Můžu? Ne, on ti tam jde další. OK. No, po něm můžeš. Můžu, jo? Po něm, jo. No, můžeš. Go to bed, inmate. I'm not bothering anyone, am I? Počkej, jde zpátky. Ty jsi magor! Oh. On šel hned zpátky, ty vole, opice. A počkej, tamhle vzadu jde další. A to ho zaměstnej ho. Hey guard, what do you want? Bacha, aby mi nešel ten I další. want to ask a question. What now? Já tam nevidím teď. How much do you make an hour as a guard? More than you Jde. make in a prison. Jde. Go to bed. Kurva! Kámo, letí to je hrozně na close. No to je to na close, no. Do píčine. Ještě ne, jde ti další. Zavírej! Kámo, Kámo, to je ten na hrozný, jak teď close. se pohybujou ty dva, tak je to mnohem těžší. Tenhle poje hned zpátky, takže udělám po něm hned. Jde zpátky, jdou. Já vím. To udělám hned po něm, no. Můžu? Jo, můžeš chvíli. Cvakam. Ho zaměstnáš, to udělám. Hey guard, what do you want? Zeptej se. My bed's broken. What do you want me to do about it? Easy. Dobrá práce. Nice, pěkně. Hey Leo. Yeah. I'm done. All right. Let's wait until the lights go out. Počkáme, až světlo zasnou. Jo. Takže prolezem záchodem? Asi jo, no. Za záchodem prolezem a uvidíme, no, co z toho bude. Ready? Yeah. Okay. Připravený? Okáčko. Tak jdem? Jo. Mě zajímá, jak tam prolezem. Ty jo, ono se to nezdá, ono to je docela velký. Jo, je. To nedáme hlavně. hned záchod zpátky, jo. Dáme, dobrý. Asi les. Tyjo, tak tam bych se bál, jako no. To jako jo, no. Potom žádná. No počkej, a co tady ten ventilátor? Jo, tak mám jít asi na druhou stranu. Tady je něco, počkej. Tady dolů? Ne. To nevypadá. Musí jít doprava. Ne, tady je to celá. A tady dolů. No, asi jo. Já nevím. Nejde? Ne, nejde. A tady dole nic nebylo? Ne. Ne? Tady taky nic. Tady taky nic. Kam jít? Tady je trubka. Leo, I need some help here. Máš? Jo, trubka. Kde Nikoliv, uprostřed prkna. Ano. Finally, something to stop the fan with. Jo, ty to dáš to. Jo, do toho. Ty to dáš do toho ventilátoru. A ty musíš prolízt nejspíš.
Běž, běž, já to nezastavím. More. Hold it. God damn it. You see a way to shut Tak teď down jsem the se van? zapotil, lidi. Need some help with the door. Get over here. Nemůžu. Porozhlídni se tam, jestli tam něco není. Vzadu nebo. Yes. Počkej, tady něco přelezu. Jo, je tady. Co? Elektrika. Pojistky. Jo, vypnu elektriku. Ono se to teda zastaví, ne? Jo. Yes. Can you help me with this door? Určitě. Ty vole, jsme tam nespadli, kámo. No, to jsem zvědavý, Slaviška. To jsem zvědavý, jak spadnem. Teda respektive jak budem, no tak to rozhodně skočit nemůžem. Potřebujeme něco, s čím se dostaneme dolů. Mě zajímá co. Pak. Co pak jsem tam našel? Aha. Zajímavý. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Okay. To musíme najít. They don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? To najdem, kámo. But we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Nějaká Then what? prádelna. The guard will inspect it and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some No. sheets, we should be fine. Takže my potřebujeme to lano, respektive prástěrádlo, aby jsme se dostali dolů, to jsem z toho tak pochopil. Jo. Ale musí to udělat Přesně jakoby tak. sníky. Tak to je jasný, že? Jdeme na to. Počkej, on tam odnes toto? Co kdybys ty v tom byl? To asi nepůjde, viď? Víš, jak tam odnes ten vozík? Jakože by si do toho jako to... Chcem to zkusit? Ale já nevím, jestli je nějaký vozík vůbec. Ale zkusit to můžem, no. Hey guard, can I ask you something? Jo, je tady. I don't have time for you. Hey man, I could use one of them carts back there. Whoa. What are you doing, inmates? Get Vincent away Moretti, from there. Go on. 3465. Vincent. Nope, there's no Vincent here, sorry. Tady není žádný Vincent. Hey man, I could use one of them carts back there. Sure, name and number, please. Vincent Moretti, 3465. Vincent. Nope, there's no Vincent Tady here, není sorry. žádný Vincent. Thanks anyway. Deal? You look like you're a smoking kind of guy. Well, I guess I probably am. You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it. Ah, thank you. Why don't you go and treat yourself? I might just do that. Huh? Here you go. Nechoď sem. All right, let's cover you with sheets. Damn, it smells like shit in here. Takže jde? Moist out. Jo. Sure, but it smells really bad, man, really bad. Just suck it up and keep quiet. Yeah. But still, the smell, man. Počkej, ale co když tě najdou? Když oni to tam otvírali? Najdou. Leo, stay put in there. Co když tam dám ty? To asi nepůjde, ale... Nebo jako půjde, ale asi to ničemu nepomůže. To bude takový bubnutý. We need more sheets. Aha, potřebujeme víc. Musíš víc. Takže to tam... Ty vole, tak to je hustý, no. Hurry, Jo, no. put in more sheets. Syp to tam, bracho. Okay, we're all set. Cover yourself. Tak už nemusím, no. Máš se schovat, no, respektive cover, prostě, chápeš. Máš tam něco, hide, schovat se? Jo. Jo. Tak to asi drž, no. Yes. Tak, a jdeme na Není to. to ta gorila? Není. Možná jo. Nevím. Vypadala podobně. Ticho. A hlavně to furt to, jo? Yes.
Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out To nám of the way. fakt prošlo, jo. Ajaj. Get out of the way. Time to get rid of that guard now. What are you doing? Get the hell back to work. But there's a problem with the washing machine over there. Oh yeah? What's the problem? It's broken. On I tě don't kam know. odvádí? Asi Doesn't jo. look broken. Stop lying. Get back to work. Whoa, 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 whoa. What are you doing, inmate? Get away from there. Go on. Já nějak potřebuju to. What are you doing? Get the hell back to work. But can't you see there's a fight going on over there? Where? The people over there. What? They're not fighting. Stop lying and get back to work. Počkej, tak já když půjdu za ním a vyvolám nějakou bitku a on tam přijde. Jo, provoke? Hey, you think it's Provokovat? okay what he just said? What'd he say? He said something about your mother. And let me tell you, it wasn't Prej, pretty. je v pořádku, co Hey, co asshole. řekl tvý mámě? You talking shit about my mom? I don't give a Hele, shit about What the fuck you say to me? fucking mom. Come on. Come on, get him up. Come on. You little bitch. What the hell? Break it up, guys. Stop. Enough. Můžeš mi to otevřít? Asi ne, viď? Come on now. Get off each Ty other. tam asi vůbec nejseš. Stop. Halo? Slyšíme se? No. Nějaký dveře takový šedý. Můžeš... Počkej. Hele, tamhle seš. Jo. Ne? No, ale to asi nepůjde, co? Půjde? Pojď. Tak teď- Pojď. There's the vent. No. Už držím Now we need ruku. to put the sheets into it. Come on, hand me some sheets. Jo, ty mi to musíš dát, ty sheets. Tak mi to dej. Yes. Vidíš, úplně k ničemu se tam dává. Ale tak aspoň nemůžeš brát z té země. Bude to vůbec stačit? Jo. Spíš. Give me some sheets, will you? Yeah, I'm coming. Kámo, ale jaká loupačka. To teda, to jako čumem. Dobrý escape z jailu. A ještě nevíš. No. Pěkně to tam vážeš. Tam bys to uvázal pořádně. Let's do it. Yeah. Let's hope so. To ubalil. Not a fan of heights? Not really. Let's hope these sheets Dáme hold první. together then. Well, what do you mean? Well, it's Unese nás to? Unese, dobrý. you never know. Jo, Kamo, kde no se. to jsme? To kdybych věděl. Bych ti to Bacha, řekl. bacha, tady je otevřená celá. Co je tady? Kde? Tady je baterka, to zjí nemůžu, to je k ničem. Pojď tady. Asi? Spodňár? Halo? No, Pojď za mnou. koukám. Jo, ty tam něco máš? Jo, já jsem něco našel. No, pěkný to tam je, Will jo. you get down there? No, ale to teda Really? moc nevidím. It's pitch black. We need a light. Jo, my potřebujeme světlo. To je blbec. Klasický Okay. domíno, no. Tvrdohlavej. Ještě, že jsi vzal tuhle postavu, teď to na Jo. tebe sedí. Blbej. No a světlo tady. Tady tu lampu. Co to ještě svítí? Hele, tady něco. Flashlight. Jo, to je No. ta baterka.
Jsem říkal. To půjde, ne? To fitnem. Je to tak. Proč jsem úplně... How the hell did you end up there? I just slid Mám ti down a bit svítit? to the left. What? It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smart. Oh, god damn it. This water smells like shit. Oh! Well, it is shit. Are you being funny now? No, I'm just stating facts. You're wading in actual shit. Fuck you, man. Já tady něco mám to. Máš tam nějaký kolo? Jo, jo. A vypouští se to Cože? aspoň? Jo. Jak se to rychle vypustilo, kámo? To teda. Hey, Vincent. I need Another some light valve over over here here, as well. Leo. Potřebuješ světlo, nebo? Prý jo. OK. Co se Looks like děje? that one stopped the water flow. Jo, No, pak. vodopád, nebo co to říkal? Já nevím jak, vole. Tady máš baterku. Take flashlight, jasně. A já Není tě tam mám něco? svítit, nebo? No jako, tady je nějaká cela, možná Je tady, kdybys míšel. počkej, je tady další, je tady další kolo. Kdybys mi otevřel celou, by to bylo dobrý. I seš vůl. Doleva, doleva, doleva. Já vím. Viděl jsem světlo. Nice. Škoda nevím, čím to rozbiješ ten zámek. Myslíš, že to... This should work. Jo, k šutrem by to mohlo to, no. Tak to asi ne, no. Ale... Pecka. Vodička. Nice. Dík. Let's go. Co je It's tady? locked. Vincent, help me. Jak jsme se hraný? Let's just hope there are no rats down here. Probably is. Yeah, Bacha like na I said, krysy. let's hope there aren't. Pojď za You're mnou. not scared of rats, are you? No spolu. Me? No tak tady I'm not asi ne. scared. It's just that, you know, whatever. Když tak... Amy. Tak. Proč? Proč Protože namíříš na normální místo a ne... Že? Nic! Co je tady? Tudy jsme šli, ne? My jsme šli doleva a tady? Tudy jsi šel ty, a když půjdem tudy nic. Tady jsi šel, takže tudy asi, no. Přišel tudy, tady Doprava. těma dveřma a pravděpodobně doprava jest. Area A. Doprava asi. Kámo, tak já vůbec nic nevidím, ty tady běháš, vůbec tě to nezajímá. Tudy? Okay. Shit. Jo. Ojojoj. Guard out there. Tady něco je? To je dobrý Nice. nápad, když je nad náma This way. strážník. Ne asi. This way. Fuck. It's too high, man. And nothing to climb on either. No tak to... Zej, po čem budem climbit? No to... Give me your arm. What for? Ježiši, nohama Turn ne. your back against mine. Jakože. No Are you jasně. kidding me? Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. It's too high, man. I used to do this as a kid all the time. You're nuts. A musíme postupně, mám. Easy now. It'll be Teď já, much quicker if teď we go ty. together at the same time. Teď já. Ale. Kurňa. To je hodně hard.
Počkej. Nemusíš ty. Ještě jednou ty. Tak. Počkej, počkej. Ty. Kámo, to tady budeme dokdy. Všechno trefa, budem tady furt. A počkej. Kámo, to je jako mat. Aj kurňa, já to netrefil. Dobrý, dobrý. No kousek. Kam jak to nemůžeš trefit. Dobrý. Ale moc brzo. Dobrý. Tak to mě zajímá, jestli tady to vůbec funguje. Role. No sakr. Last. Afraid of heights? Something like that. Are you fucking serious? A wrench would be nice. Wrench, páčidlo? There's only one place. No to je jasný, že to bude dobrý. Páčidlo. Yeah. Damn it. I guess it's the same way down, right? Yeah. Yup. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. No. Hodně zajímavý teda, tak jsem zvědavý, co se bude dít dál teda. Aha, vylezem dolů. Potřebujeme prostě ten klíč, no. Chápu. Tady máš hasák. Nějaký oborce. Jo, dílny. Je to tak? Tak. Pojď němu, pojď. Máme dostat to páčidlo. Můžeš jít za mnou? Můžeš tam klepat. Je to něco do toho. Blázne. Či nějakou asi zabav, nebo já nevím. Počkej, já zabavím? Počkej, já si s ním musím mluvit asi, podle mě, počkej. Ono mi to tam nabízelo se s ním mluvit, jo. Don't I recognize you from somewhere? I don't know. Aha. Maybe. Jí i nic netušit. The laundry room, didn't you? Yeah. Sure. I got transferred. Dobrý, máme pajcer. A jak ho dostaneme do té cely? Co je tohle? We could use this hatch. Jo, ty mi to tam můžeš dát tím, ale já jsem musel dostat nějak dovnitř. Počkej, já si to chci zkusit taky. Is that what happened to your hand there? Yeah, but I got lucky. Zajímavé. Dosti zajímavé toto. Jak se nám dostat dovnitř? OK. Jo, a já ti to podám někudy, nejspíš, ne? Jo. Is that a vent behind the bin? Ne, tam to bylo už. Kam jdeš? Už to vidím. Už to vidím. Let's go. Já ho jdu dát do svý cely asi, nebo já nevím, jak to tady funguje, ale asi jo. Kam jsi šel? Dolů, jo. No dobrý, tady jsou vlastně cely. No ale tady je taky kontrola, ne? That's gonna be a problem. No to bude, vole. Ne. Pojď za mnou. Tady. Leo, get to the other side Běž, and grab it. běž tam. Běž, no. Okay. You know the drill. A pak to vemeš přes okno. Yes. Leo, get to the other side and grab it. Dobrý, já jdu. Let's go. Pojď.
Hey, guard. All right. To mají docela dobře nepromyšlený, no, ty. To je schválně, že jo? Tak samozřejmě, že to je schválně, že jo, ale jde o to, že to no. Guards, there's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. It's over Běž, here. běž. What's going on? Someone's about to get hit. You need to check it out now. Let's go. All right, step aside. Let's go. Shake down! Up against the bars, inmate! Ty jsi debil. Did you hear me? I said up against the bars! Kontrola cel. Inside! Go! A už taky dovnitř. No. Dej mi to! Dělej! Čuráci, Nádherně. Kam to mám dát, ten wrench? Yes. Za to jsem to dal, no. Pěkně. Kamo, tak Arms up. tady bych se hodně bál, že mi prostě něco s tím záchodem to. Stand over there. Jo, no. Jak si oddech. Pej. Yes. Hey baby, you good? Ojojo, já mám i přítelkyni. No jo. God, I missed you. I miss you too. Miss you too. Oh. Mám pěknou čubinu. I got a plan. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. But this guy wants to take him down as much as I do. What? Why? I don't know yet, but I'll find out. Okay. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Shit. Chybí mu jeho táta. I miss him, Linda. Has he found out? No, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good. Any trouble from Harvey? Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Yeah, I got us a new place. We should be safe for now. That son of a bitch. No. Baby, listen. We'll get through this. We just have to stay No co já tam Fire's čekám? still waiting. No to jak Nobody's zajímalo. coming for you. Maybe she just Zajímavá missed her ta bus. gameskála. I'll wait some more. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call? No to Or you teda. want to go back to your cell? I'd like to make a phone call, sir. Let's go. Yeah? Carol, why aren't you here? Because I'm at home, expecting our baby. Please, we talked about this. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Jo. Hello? Hello? On se nechá zavřít, když jeho manželka čeká dítě. No nic. Prostě most.
Did you hear about the weather? There's a storm coming. I did. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. Ty jo. Takže dneska večer toto? Takže my jsme zase nahoře, jo. No nic, Jo. takže vrátili jsme se zpátky nahoru a máme už tady ten. Každopádně doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte dát like, určitě dejte odběr se zvonečkem, napište nějaký komentář, budem rádi za každý ohlasy a v příštím díle snad utečem, protože tuhle noc máme prej utíct. Já se s váma loučím a zatím čus. Čus, čus.